Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Já vím, já vím, já vím, já vím. Videí uh, s desítkovým britským hashfávem, tady bylo teďka hodně, uh, byly tady streamy, byly tady videa, byly tady replaye ale za první v peči 8.3 Fávo dostalo uh, legendárku Safari, já tady to videjko natáčím ještě před pečem 8.3, proto ji nemám, takže to je první důvod, proč, uh, videj, uh, proč Favo Fávo znova vytáhnout a druhý důvod je, že se mi tady s tím tankem povedla. Pokud jsem, nebo no takhle, vy co jste viděli to videjko uh, na dolech, kdy jsem za dvě minuty, nebo kolik to bylo, uh, sfarmil 6000 s Fávem a říkal jsem, že pokud tam ta bitva někoho z vás nepřesvědčila, že je desítkový fávo. Dle mého subjektivního názoru nejlepší desítkový středák aktuálně ve hře. Nejlepší damage dealer uh, z desítkových středáků ve hře. Nejen ze středáků. A celkově, že ten tank je prostě, je prostě přepálený. Jako ten, kdo říká, že ten tank není OP a že je balancnutý, tak si musím velmi těžce nesouhlasit, protože Uh, mít tank, který vám lítá po mapě 60, nabíte 6,4 sekund a dáváte v podstatě každou ránu za 400 až 500 demič. Mm, to není ta správná balance cesta uh, Wargamingu A právě díky tomu, že je tady ten stroj naprosto šíleně přepálený, tak se mi povedla tady ta bitva na Al Alpenstátu A jestli vám můžu doporučit něco, tak tady tu bitvu dokoukejte až do konce uh, Je to na svým, je to na mým smurf účtu to znamená, je tady bot matchmaking, každopádně, uh, nebo takhle, mm, je tady dost českých hráčů, minimálně dva českých hráči v enemy týmu. Uh, Můžeme se potom zkusit podívat, jestli mají málo bitev, ale skoro mám i pocit, že tady, zrovna tady ta bitva, tak byl standardní matchmaking. Protože, vy co nevíte, uh, pokud hrajete na účtě, který má pod 5000 bitev, tak matchmaking vás uh, více, nebo takhle, do bitvy se dostáváte na základě přibližně podobného počtu bitev. Ale ta statistika je jenom počet bitev a nikoliv, nikoliv jakýkoliv jiný statistiky. E, to znamená, ale ale, ale někdy e, někdy vás to hodí normálně i s účtem, který má 300 bitev proti účtu, který má třeba 40 000 bitev. Takže právě proto se chci podívat, že sám se nejsem jistý, jestli tady to byl nebo nebyl botmem. Pokud, pokud by to nebyl Botmem, tak by tak by to dělalo tady z té bitvy ještě jako o to lepší bitvu. Uh, každopádně tohle to bude zatím, můj dosavadní damage rekord tady v tom fávu a musím říct, že na ten výsledek, který uvidíte tady v té bitvě, jsem se absolutně nenadřel. Enemy Leopard, uh, to nehraje úplně dobře, já už jsem si tady dal a proměnil tři heše, mm, takhle lusknutím prstu hnedka 12 damage a hledám, hledám si tady další oběť. To oběti bude standard, Teď mu posílám za 550 s desítkovým metkem, který nabíjí zatraseně 6,5 sekundy. To není, to není prostě normální. A teďka tady slítnu z hilu 60, nalítnu Emilovi na záda a během 20 vteřin ten Emil jde do garáže. Jenom na mě. Vůbec nikdo jiný by ho nemusel střílet a ten Emil by šel za 20 sekund s full HP do garáže. Tě podívejte se na ten masakr. Zároveň si hlídám uh, záda, protože tam je Leopard. Doufal jsem v Amorek, bohužel nepadlo ale padlo tam, padlo tam pěti kilčo damáže, takže, tak, takže si v zásadě nestěžuju. Takže za ani ne dvě minuty opět už mám 3600 damage. S žádným jiným tankem, s žádnou jinou desítkou ve hře, nejste schopni takhle rychle udělat tolik damage. Troufám si tvrdit. Myslím si, že s shitbarnou by to bylo možné případně s nějakýma hodně jako dobrýma damage rollama od Dead Death Star, by to bylo možný. Ale vidíte, já jsem nalítl na Tortoise a ten klučina šel za 10 sekund za 13 do garáže. A já už mám 5300 damage. Nalítávám tady na wafly, beru si svůj třetí kill a koukejte, jak to je prostě... To jde samo. Já, já prostě tady jenom lítám po mapě, vždycky si najdu nějaký, nějaký samotný tank a rozešuju ho. To je, to je jediný, co s tím tankem potřebujete umět. Uh, samozřejmě ten tank je docela těžký na hraní, z toho důvodu, že musíte uh, velmi dobře, tady špatná rána, omylem jsem si nepřebyl na CR, tady jsem přišel o ránu, uh, musíte velmi dobře uh, číst jakoby hru, protože potřebujete se podle toho přizpůsobit. Uh, chci tím říct, že abyste mohli konstantně střílet heše, což je uh, ta zásadní věc, kterou tady tím tankem chcete prostě dělat. Tenhle ten tank je o Heších, není o ničem jiném než o Heších. Potřebujete tu bitvu číst a pohybovat se po mapě tak, abyste ideálně každou ránu mohli proměnit Heš. Protože pokud budete střílet jako jenom Cérka, tak zabijete úplně potenciál toho tanku. Budete mít pak 350 alfu, nebudete mít žádný zázračný DPM, který je jako s těma má krásný. Ale. Uh, takže to je rozhodně jako důležitý klíč úspěchu tady s tím tankem. Dále musíte, musíte vědět, kam střílet, musíte znát weak spoty a musíte aspoň trošku uh, vědět, jak funguje he mechanika. A uh, každopádně on 4 kg, 8200 damage, 8600 damage. Za ani ne čtyři minuty bitvy. A... Mám devítku. vážně, vážně musím, vážně musím dokazovat víc a víc videáma, že tenhle ten tank totálně, totálně rozbitý. v podstatě 9000 damage, MK, válečník, high caliber, 1919, 1998 base expu. škoda těch dvou base expu, ty 2000 by tomu slušeli, ale bitva ani ne 4 minuty. 27 výstřelů, 25 probitejch, 120 šů Já k tomu nemám co říct. Já, tomu, já k tomu prostě nemám co říct. Fávo. Oficiálně mi došly slova.